V dnešní době je úzkost velmi řešené téma a mnoho lidí na ní trpí. Proto vám povím 5 varovných signálů, díky kterým můžete poznat, zda úzkostí trpíte taky, anebo k ní máte minimálně blízko. Prvním varovným signálem můžou být poruchy spánku, dále chronický stres, podrážděnost a změny nálad. Mohou to být také ovšem fyzické symptomy, jako je například bolest hlavy, napětí svalů anebo nevolnost. Dále si můžete všimnout nějakého vyhýbavého chování, které vede až k sociální izolaci. A přesně proto vám chci představit náš produkt Magnesium, který je skvělým doplňkem stravy, dodá energii a snižuje únavu a můžete ho najít na našem internetovém e-shopu kratomid.cz. Dále si můžete objednat Shilajit, který podporuje imunitní systém. K dispozici máme také modrý leknín, který má uklidňující a relaxační účinky.